Watching videos, keep talking, and nobody explodes. And this guy to sport is a Irka. Irka ma manual, ja bym chciał tak bombu. Zanieś ty prvni bombu. Już to masz? Kate ma takie znaki. Mam tu znaki. Ale jest tu takowe to E. Takže je tu takové to M, bačkem. Máš? N, takové to N, jak jsme měli. Pak tam je takové to očko. A S dohromady. A fitness. Tak co mám zmáčknout první? Špatně. Co je jako první na řadě? Taky nic. Tak poslední. Poslední dva strajky máme. Co je jako první? Jestli fitness nebo AE? Co je první v tom sloupečku? Musíš v tom sloupečku mít všechny ty, co jsem ti vyjmenoval. Kámo, 2:50. Budeme za půlkou. Fitness nebo AE? Co je první v tom sloupečku? No, tak dál. Pak, co? No? A pak? No? Jo, mám to. Máme tam dráty. Obyčejné. 1:50. 4. Ne, nemám. 1:30. Jo, 3. Ne, nemám. Vybouchli jsme. Jo. Tak jdeme ještě jednou. Zas bomba. Jdeme na dráty. Zase ty. 5. Jo, 1. Špatně.
Jest první, mám znaky. Takže takové zrcátko, jak kdyby takový balón. Prostě očko s čárkou dole. Pak tam mám takové, jak kdyby N-ko, obrácené. Musíš to mít v jednom tom sloupečku to musíš mít. No, pak mám takové Ačko, jak pyramida, jak kdyby. A pak takové to Fko, takové to, jak kdyby Fko, které má, které je prostě opřené. Já nevím, jak to mám říct. Prostě opřené Fko o takovou čárku a má prostě ještě čárku nahoře, jak kdyby. Tak co máš vlastně první? Co tam je první? Od zhora dolů, když nevěděl. No? No? Jako to N-ko nebo to F-ko? Jo, mám. Tlačítko poslední. Tlačítko. Je žluté a je na něm napsané pres. Jako zmáčknout. To je úplně nahoře. Pod těma drátama to je. Minuta 27. Žlutou. Jsou tu tři. Ne, bílé, je to žluté tlačítko pres. Mám ho držet nebo zmáčknout jenom? Držel. Bílý proužek. Že jsem to držel a mám to bílý proužek, tak co mám udělat? To je hned pod tím. Bílý proužek. Já jsem byla jednotka, ale kamo, jedna sekunda zbývala. Jedna sekunda. A já jsem ho měl určitě pustit na jednotce, jinak by toto. Defuse. Bývala minuta, jedna sekunda a 19 setin. Když jsem jen tak zmačkal. Jdeme na další bombu, jo? Přijmo. Takže, 15.42. Takže, začneme bludištěm. Kroužky jsou druhý od zhora. Prostě druhý dolů, jak kdyby si šel, prostě druhý. A pak úplně vpravo a třetí zhora. A kroužek, jak je to kolečko na druhém, úplně v prvním, v levém, od zhora, tak mezera tam je dva a po, jak kdyby, počkej, prostě tam je dva,
dva ty kuplíky pod tím zeleným kroužkem a pak až jsem já po, dole. Už víš? Je ten pravý kroužek. Tak to, tak o jedno nahoru a doleva. Jsem úplně nahoře. No? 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 No a nahoru. Jo, taky. Jo, mám... Okej. Okay. Jo, mám... Tlačítko detonate, modré. Úplně na začátku pod těma drátama. Takže... Ne, detonate. Tak kdyby se ptá, tak svítí kontrolka kar. Čtyři, no. Hone, minuta 15, tu máme jedno tlačítko. No, červený kroužek. A dole tu máš. No? Špatně. Teď mám modrý. Dáme si ještě jednu bombu, jo? A nějakou jinou. One step up. Takže doufám, že se nedívám na vlastní oči, nemám manuál. Nemám. Takže. Mám tam ten svícen. A pak tu vyplněnou hvězdičku. Tečko s tečkou vevnitř. A pak mám tak, tam tu vlaječku, nebo to tečko obracené. Nebo spíš kve. Takže co první? No? A hvězdičku. No mám.
Teď tu máme tu paměť. Takovou ty s tím číslem, víš jakou? Takže máš tam fáze jedna, nebo prostě stupeň první. Tak já mám tam čtyřku. Čtvrté. Mám. No jedna. Musíš jít zase do fáze jedna, do fáze dva. Takže. No, mám tam teď dvojku. Zase na fáze tři. Dvojka. Špatně. Takže od znova musíš jít zase na fáze jedna. Takže mám tam jedničku. Čtyřka. Takže druhá pozice, druhá. No mám. Čtyřka. S popisem čtyři. No, teď mám dvojka. Minuta 20, honem, musíme to... A poslední čtyřka. No. Jo, mám to. Honem, 36 sekund. Mám tam modrá mi blika a mám jeden strike. Vybouchli jsme. Já jsem zavřený. Já jsem zavřený. Ne, jde, ale... Co? Na třetí schůzka. Vybouchli jsme. Dáme ještě jednu bombu. To necháme tak. Necháme to tu bombu. Dáme free play nebo ještě jednu bombu? Takže dáme hard nebo hardcore ne. A nebo hardcore ne. 4 moduly, dáme si 6 minut a... Zajdeš, tak, no, úplně, tak běž, jo, ne, musíš jít
jak máš patro s jídelnou, tak ještě o jedno patro, víš, a pak tam na rohu. Jo. Ne, jak máš družinu, tak jdeš prostě výzde. Jo. No, to bylo minule druhé a to bylo minule. Jo. Tak jo, papa. Jirko. Jo, tak. Dávám start. 4 moduly a 6 minut. Takže mám, kámo, to je nějaké nové, teď ani nevím, co to je, takže mám ty barvičky. A číslo obsahuje samohlásku, sériové číslo. Takže bliká mi modrá a nemám žádný strike, nemám žádnou chybu. Modrá blika, jo. No. Teď bliká modrá, červená. No. Takže modrá, červená, žlutá. Modrá, červená, žlutá. Takže červená, modrá a žlutá je jaká? A teď bliká, jo, mám, teď bliká, modrá, červená, žlutá, zelená. Zelená je jaká? Jo, takže, tak, počkat, já jsem to udělal na opačnou stranu. Takže jdeme ještě jednou, jo? Retry. Takže beru bombu a máme tu bludiště. Počkej. Zatím udělám tady to. Počkej, já to udělám. To, jak jsi to udělal tamto? Zvláštní věc s tou páčkou, jak to vybouchlo. Mám tu paku úplně dobře. To je raketa, jak vybouchne. To nefunguje. To mám puto. Jo, už to jede. Takže máme tu bludiště. Kroužky má čtvrtý, úplně vlevo, čtvrtý a ještě v druhém sloupečku a čtvrtý prostě, tak ti to řeknu.
druhý sloupeček zleva a čtvrtý zhora. A pak ten napřed poslední sloupečku, úplně jak kdyby zprava na druhém. A dole. Na druhém sloupečku a na druhém. A já jsem v tom kroužku, v tom prvním, jak jsem ti řekl. A cíl mám vedle toho kroužku, jak jsem ti řekl, druhý, vlevo. Ne, špatně. Dva strajky, odkud dva strajky? No, doleva. Nemůžu, nebo já už tam mám prostě stěnu, jak kdyby. No. Já doleva nemůžu. Takže už jsme skončili. Už jsme vybouchli. Tak pro video to bude konec a budeme to hrát ještě spolu, jo? Jenom my dva, a ne na video. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát 500 000 lajků, 500 000 odběrů. A něco napsat do komentářů. Jo, to myslím to. A dejte tady 1 000 000 lajků a 500 000 odběrů do 1 hodiny. A to bylo. A se s vámi rozloučím a zatím čau. Kirko, řekni čau.